Ticho buď. Ticho. Radši já domů, jo? Šikovna. Mami, mají tam kukátka. Šikovna, tak to má být. Zapomněla, Dačí, zapomněla. Běž, zapomněla. Jsi slepá. Nezapomněla. No, běž, si větě. Máš to. Mami. Šikovna. Mami, jak se sem napouští voda? Mami? S potůčkou, Matýsku. Aha, můžu s tebou kamerovat? Ale mám mokrý ruce. Vypadni, mám, já nemám mokrý ruce. Můžu? Se chci taky kamerovat. Prosím. Tak si to vyzkoušíš, jo? A proč? To jo, natočíme to Evičce, jo? A pak mě. Dobře. Co je tady? Co pak všechno ukážu, Matýško, teď se potřebuji koukat, jak Evička nahání kačenky. Už, už, už. Don! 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 Šikovná holka, běž pro ně. Do! Mě to nepříjemně křičí. Do! Studím. Andrka. Tak, je šikovná. Přivětě. Jsem nikdy neměl komaru. Matý, přestaň kvílat. Kvílat. Tak každou mě Matýsku.